Ahojte, Láďa, vás vítám, že jsem tady zase. Jestli se vám určitě tohle video bude líbit, tak tam zanechte nějaké lajky a odběry. Jasný, že odběry. No a tohle bude co nejlíp udělat stojku číslo 1. Takže asi se do toho jdem pustit, že jo, dám nějaké lajky, jak jsem říkal. A já zatím dám střih a jdeme na to. A budu mít na to, jak chcete, 10 pokusů, jo, tak jo. Tam nasázíte nějaký lajky, tohle bude nejlepší stok. Můžeme si jeden mluvit. Jo, díky. Jestli se vám to video bude líbit, tak dejte určitě like, no, jestli se vám líbilo, ale asi jo. Zanechte tam nějaký lajky. Jo. A já se s váma loučím, Pavel Kusa, Čusa, Musa, Autobusa a Čus.